Například kráčím po pražských ulicích a najednou padne můj pohled na nějakou stavbu, na nějakou budovu starou a hned se mi vybaví, že ji postavil třeba Karel IV., otec vlasti. On byl zedník? Ale hurvinku, Karel IV. Byl přece král a císař a jmenoval se Václav. Ten se to za nesmysl. Karel se jmenoval Václav. Podívej, Hurvajs, Václav se jmenoval původně. Původně, ano. Jo tak, ještě jako zedník. No to dá rozum, že ty stavby nestavěl on přece vlastnoručně. Dal je postavit, že ano, a jméno si prostě změnil. A proč? A asi, aby mohl dát postavit Karlův most, že ano, pane Stejble? Václav přece nestavěl Karlův most. To jsou důvody. Stejně tomu mostu se původně říkalo Kamení. Teprve později na paměť Karla IV. Byl pojmenován Karlův. Jak to na paměť, tatí? No přece, aby si Karel pamatoval, který most postavil, hurvinku. Ale ne, Máničko, na paměť znamená na památku. A jaká pověst se pojí ke stavbě tohoto mostu? No, nevíte? Prosím, ne. No, vypráví se, že stavitelé chtěli ten most postavit Přes řeku. kde pak do polovičky. A zbytek musel každý doplavat. Ano. No a to se ví, že přes řeku a zvlášť pevný. A proto do Malty přidali, no, nevíte? Ne, Vejce. Vejce. jedno vejce. Jedno vejce na celý most. Do Vánočky se dávají 2, hurvínku. Tak do mostu se musí dát aspoň 4. No, ty bys to vytrhla, Máničko, a vůbec srovnávat most s Vánočkou. Jak jste na to přišli? A proč ne, tatí? Vánočka je přece k jídlu. No A už si slyšel, že by někdo zbaštil most? najednou ne, ale hlodá na něm zub času, se říká, no, že? No ano. A co kdyby ten čas tím zubem zahlodal víc? Jo. Tak schrupne most Na to tata. Šmankote, hřeben má víc zubů a už vám někdy slupl večeři? No, prosím, hřeben třeba drží dietu. Jo, třeba drží dietu. Ten zub času je přece míněno obrazně, že ano, a aby na Karlově mostě hlodal pomalej, čili aby ten most déle vydržel, přidávala se do Malty ta vajíčka. No, ze všech českých měst přijížděli povozy vejci vrchovatě naložené a kop těch nepočítaných přiváželi. A na co ten koptěch potřebovali, tatí? Tedy ty jsi ale nevzdělaný, hurvínku. On by chtěl stavět most bez koptěchu, pane Stejble. Žádný koptěch. Kopy ty nepočítané přiváželi. Aha. Že ano. Říká se kopita, tatí. A proč vozili kopita? Kuň přece může zakopnout, Šmanko, ne? ty- Tak mu dají náhradní kopyto. Šmanko, ty vozy přiváželi ty nepočítané kopy. Vajec. Kopy? Vy nevíte, co je to kopa? To je stará početní míra. Stará početní míra. Jedna kopa je 60 kusů, takže kopa vajec je, no, kolik vajec, Máničko, no? No, to záleží na velikosti, ne? Velikosti? No. Čeho zase? No malých vajíček se do té kopy jistě vejde víc než velkých vajec. Ale ne, kopa je vždycky 60 kusů. Velkých vajec jako malých vajíček, vajíček. Asi jo, ta velká se tam trochu namačkají a je to... A vždycky je ta kopa 60 kusů. Vždycky. Ale babinka tuhle říká, že jste veselá kopa, pane Stejble. A co pak je vás 60 kusů? No jo, tatí, to bys vypadal jako drobení do polívky. Není kopa jako kopa, že ano? Prostě jedna kopa je veselá a druhá je 60 kusů, to je jasné. No jo, ale jak se prosím od sebe rozeznají ty? Podívej, dívko, kdyby dali do Karlova mostu tu veselou, chechtal by se, jak radce kechtaví. Ale směje se ten most, táží se. No, nesměje, No tak, odpovídám. z toho vyplývá, že tam dávali tu druhou. Mě už z vás jde hlava kolem. Kolem. Kolem, no prostě všechna přivezená vajíčka zedníci rozklepali do té Malty. Aha, aby pěkně držela pohromadě. No správně, konečně správně. A teď si představte si to, vypráví pověst. Pověst. Když přijeli vozy z Velvar, zedníci vzali první vejce, druhé, páté, desáté. Oni je brali na přeskáčku. Ale jdi, pořád na přeskáčku. Brali je, jak říkám, na přeskáčku a nemohli věřit svým očím. Ano. Poslal jim kraslice, ne? Ale to ne. Ale aby se ta vejce cestou nerozbila, tak velvaráci všechna
Ta vajíčka uvařili natvrdo. No. No. Ta se přece do Malty nedala použít. No, právě. A nebyli oni velvanáci drobátko natvrdlí? No však se jim taky celá Praha vysmívala. No, Tedy Pravý pověst. pravý pověst. No počkejte ještě. V té době ještě město Praha nebylo jaksi... Jej, Danánky, taťuldo, a kde Pražané bydleli, když město Praha nebylo? No, jaksi, abych tak řekl... Aha, ty myslíš mimo město, že ano, to se dá takhle vysvětlit. Nemůžeš přeci bydlet ve městě, které není, že ano? No, počkej, ty to všecko motáš. Praha samo sebou byla, jenže nebyla... Nemáš to nějak popletené, tati? Nemá, já tomu rozumím. Prostě chvíli byla a chvíli nebyla. Že ano, pane Stejbe? Kdybyste mě nechali domluvit. V té době ještě Praha nebyla zdaleka tak velká. A zblízka ano? Zblízka se zdá všechno větší, Hurvinku, to přece víš. Co zblízka? A to se na Prahu chodili koukat z Krkonoš, aby se jim nezdála tak velká? Proč by chodili na Krkonoše? Z Krkonoš, na Krkonoši. Šmanko, když říkám, že nebyla tak velká, znamená to, že byla daleko menší. Ano, prosím, pod Královským hradem stálo menší město. No, nynější Malá Strana. A na druhém břehu Vltavy leželo staré město. A pověst vypráví, jak došlo k tomu, že se Karel IV. Rozhodl postavit další část města. No, kterou? Asi Karlín. Jak jsi přišel na Karlín? Tati, když se jmenuje Karel, tak bude stavět Žižkov, akorát. Ne. Postavil nové město. Dá rozum. Přece nebude stavět zříceniny, že ano? Nové město se jmenovalo. Ale jak? Pane Spejble, dovolte, Dobře, napověz mu. abych se Hurvinkovi zasmála. Aha, Smíchov. No tedy dovol, abych se zasmála ještě jednou. Sleduj. Co je? Sleduj. Hurvinku, sleduj. Co je opakem starého? No? Mladé. Jmenovalo se Mladé město? Šmanko, proč ne rovnou Batolátkov? To nově postavěné město se prostě jmenovalo... No, Nové město. Ano.